Dobrý den. Dnešní recept bude trošičku časově náročnější, ale já vám slibuju, že pokud to vyzkoušíte, tak určitě nebudete litovat. Budeme se připravovat konfitovaný vepřový buček. Já už tady mám ten buček naložen. Je naložen vláku z vody, a soli, česneku a rozmarínu. Používáme 40 gramů soli na 1 litr vody. V ideálním případě buček marinujeme nebo necháme naložen aspoň 24 hodin. Může být ovšem klidněji o trochu déle. Marinovaný buček přendám do zapékací nádoby. Použiju i tady ty rozmaríny, můžu vzít i ten česnek, který tam byl. Zaliju vepřovým sádlem. Je potřeba docela dost, tak jak jsme při konfitování zvyklí. Přiklopím. Takhle připraven buček vložím do předehřáté trouby na 130 stupňů. Průběžně ho budu kontrolovat, ale jsem si jistý, že to bude trvat minimálně 3 až 5 hodin. Čas konfitování uplynul a já jdu pro buček do trouby. Tady to je něco, na co se vždycky úplně nejvíc těším. Další krok, který teď udělám, bude přendání toho krásného bučku do vedlejší misky a jeho zatížení miskou druhou. Takže buček zatížím tou druhou miskou. Použiju třeba tady tu sůl jako závaží. Dobře zatížím a takhle zatížený buček dáme do ledničky vychladnout. Co tím získáme? Budeme mít buček, který není jenom plný sádla a který se rozpadá, který je krásně kompaktní, dá se jíst na teplo i na studeno, ukážeme si to hned po vychladnutí. Tak a teď už jsme se dostali tak daleko, že si začneme připravovat přílohu k našemu bučku. Bude to zadělávaná kapusta. Já tady mám kapustu, kterou krátce zblanžíruju, neboli povařím v osolené vodě. Je to kapusta vykrájená bez těch košťálů, ty už tam nechceme. Takže pouze čisté listy. Necháme asi tak 35 sekund přejít varem. Kapustu vycedím. A zatímco bude kapusta tady okapávat, tak si připravíme základ na tu zadělávanou kapustu. Dáme slaninu, necháme ji rozpustit, trošku vařit. Cibulku. Ke slanině přidáme kořenovou zeleninu. Jako další bude cibule. Zatímco se mi ten základ restuje, kapustu dobře vyždímu. Je potřeba, aby byla suchá, jinak bychom uvařili spíš kapustovou polévku. Základ podlijeme smetanou. A lehonce zahustíme francouzským máslem. Necháme provařit a nakonec přidáme kapustu. Tram tarada. Náš buček je konečně připraven k finální prezentaci a konzumaci. Jak můžete vidět, máme nádherně slisovaný buček, který já už teďko akorát budu krájet na takový menší kusy. Jak jsem říkal už předtím, je hrozně dobrý i za studena. Vřele doporučuji a jediný, co musíme teď ještě udělat, ten buček opečeme na pánvi. Mohli bychom ho určitě i rozpít v troubě, ale myslím si, že to opečení na pánvi je teď pro nás asi to nejideálnější. Opečeme buček hezky na barvu. Do té zredukované smetany s tím základem přidáme kapustu. Všechno dobře promícháme. Na talíř dám zadělávanou kapustu, šťavnatou.
Na kapustu přijde náš konfitovaný šťavnatý, přesto krásně křupavý buček. Kousek rozmarínu a máme hotovo. Tak já doufám, že jsem vás moc nepostrašil tady tím extrémně dlouhým receptem, ale věřte, že pokud to vyzkoušíte, tak určitě nebudete litovat a ještě si na mě vzpomenete. Dobrou chuť!